Bleach 597 a naše úžasné dojmy zní... Zní. Protože Bleach je vlastně žena. Ta Bleach. Ta Bleach. Ten Bleach. Ne, ta Bleach. Proč? No, protože to řekl autor. Kdy? V době, kdy jsme zjistili, že zombík je kluk. Fakt? Mhm. Ještě jsem to firnul a chtěl jsem to zahrát do autu. Bleach tu máme. Tak co si myslíš o Bleachu? Bleach byl takovej makovej, takovej ně. Ale ta část... Takový mě nebavil. Fakt tě nebavil? Jako ne, protože mě nebavila, připadla mi ta kapitola taková pomalejší tempo, taková, že tam máme víc věcí na Bleach a na Bleach to jako je dobře, že jsme viděli víc úseků, ale prostě z toho svým samým způsobem mě připadla taková oproti těm ostatním, oproti těm minulým, že se zase musíme dostat k tomu, aby se tam něco dělo. Jo, tak s tímhle souhlasím, ale celkově už je Aňka Linka, že Ichigo přišel a zase se musí vracet, je trapná. Ale mně se líbila ta část právě v tom paláci, kdy se nám zase ukázal ten, co má párátko v hubě, jsem zapomněl za jeho jméno. A ten je půlovej. A Juhabach tam byl, a jako ono to je, oni jsou půloví všichni. A mně se líbila ani ta jednotka těch takových těch lidí, co stáli za tou maškou, co je oblíka. Tak bylo to bylo dobrý. Ale mně se jde jedna věc za to, že jako to má být těch pět nejsilnějších. No. A prostě zase si ani neškrtnou tam jako. No, ale tam je to, že mě na to nejvíce je jedna věc. Kdyby to dělal Juhabach, nebo Ihvač, nebo ten Ishida, nebo kdokoliv, mi to nevadilo. A mi jde o to, že to dělá čtvrtý týpek. Hmm. Že to dělá nějaký blbý Včko, který tam prostě je pořádečkým. Jasně, no. Tak to bylo Včko, to zase byla nějaká overpower schopnost, jako to no. Si těším na to vysvětlení. Ano, asi tak. A jsem hlavně zvědavý v tom, že oni ho porazí. A ta schopnost se potom vrátí přece jich vašou. Takže bude ještě silnější. No právě, bude ještě silnější. A tamhle to, jestli on nebude používat tu schopnost, že jo? Protože kdyby používal, tak to znamená, že se mu nikdo nic nemůže obdát si period. Jako, pokud to nebude moc nějakým způsobem obdát. Ne, já si spíš myslím, že jenom prostě ta duševní síla k němu přijde. Myslím si, že všechny schopnosti bývaly se meritory u sebe mít nebude, protože to by fakt nešlo. No, že by to až střílel, když takový kombinace by bylo hrozný. No bylo, ale nikdy. Tak to už stačí, že superstar by byl jako z něj nesmrtelný. To nejde zkombinovat tolik schopností dohromady, to by nešlo, to by se navzájem vylučovalo podle mě. Dobře, ale je to Bleach. No, to ne, proto, je to Bleach. Že taky myšmaš by tam mohl být. Ta linka teda ještě s tím s Ichigem, že se vlastně teda 3, 2, 1, že se dostane do toho paláce znovu tím kanonem. Je tam teda Urahara, je tam Yoruichi a je tam Orihime. Ano. Čat tam nebyl, ne? Čat to nebyl. Pecka, ne? Ach jo, chudá Grim. Já jsem fakt zvědav, jako teď zase poletí několik kapitol. No. Myslím, že jako, za chvilku se nám ale blíží jako 600 kapitol, což by taky mohla být nějaká pěkná, že tam už by konečně toho Grima mohl třeba ukázat. Ale tam jde o to, kam chceš ty daty, když v podstatě teď už jako fajty jsou prostě takový nic moc. Jako... No, tak ale mohl by přijít všechny tam rozkosit a jít za Ichigem. No. Ok, to by mohlo, ale... Nějakým super, super cool schopností. Ne, to, jako, to už je takový jako, že chytání z tébla, protože Grim jako se tam třeba ani fakt nemusí ukázat, i když to samotný autor Tite Kubo potvrdil, že se objeví, kdo ví, třeba zase troluje. Já nevím, no, jako, mně se to fakt ale líbilo s tím, že tam bylo ukázané zase něco trochu jiného, s tím, že jsme konečně zase viděli palác, i když teda já bych i rád už viděl něco od toho samotného krále duší, který je prostě o Soul Kinga, jak si říká. Hmyzák, no. Prostě no, hmyzák z Huntera. Fakt by mě to zajímalo, protože mě ta postava docela jako přijde, že jde jediný nějaký poslední neprozkoumaný kout a potřebuji prostě někde už něco vědět. Jako to přijde. Že tak týzuje. No jo, že pak to přijde a pak ho prostě jedním sekem zase rozsekne. Bude nazdana. Já jsem král duší. Jo, prostě... Já to je blíž. Chci prostě něco trošku, co mě jako ještě překvapí. Jasně, dobře, no tak uvidíme, co tam přinese. Blíž je takovej, že prostě nemůžeme čekat moc, tam si dá užívat jako bolunku, jo. To je pravda. Každopádně kupujte ale český Bleach, protože český Bleach je pořád cool a awesome. A ještě nějakou dobu bude, než se zatratí do špatných kvalit. Takže určitě ho doporučuju a kupujte z krve. Takže dojmy, dohodnocení. Já nevím, mě se to prostě líbilo nějakým způsobem takovou hezkou 3 hvězdičky z 5. No, takže 6-10 pro mě. Ano. OK, tak jo, od nás je to všecičko. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud máte jiný názor, dejte nám samozřejmě vědět dole pod video v komentářích. Dejte samozřejmě nějaké like, nelike a nezapomeňte odebírat a na Facebooku dát like, pokud nemáte, protože všechny informace najdete právě tam. Mějte se fajn a zatím čau. Příští týden Bleach nemá pauzu, takže si ho zase užijeme.